Ahoj, jsem Tasy a jsem alkoholička a gamblerka, protože si ráda kupuju alkoholové, drahé, voňavé vodičky a ještě k tomu na slevu. Mám tady 15 vůní a z toho jsem věděla, jak voní pouze 3, když jsem se je kupovala. Takže dneska si s vámi asi zahrát takový hit or miss, vyzkoušet všechny vůně, co jsem si koupila. Z toho, co vím, jak voní, je Elegance Changing Constance, Baby Capri Saint Laurent, Blue Martinsugi a Bergamos Letica Paprika. Tak jako první tu mám What About Pop od The House of Wood. What About Pop by měl vonět jako sladký karamelový popcorn. Nedá se říct, že bych tam vyloženě cítila popcorn. Já teda ve většině vůní, kde má být popcorn, tak popcorn vůbec necítím, takže nejspíš je to můj problém. Sladká, lehce kořeněná vůně. Cítím tady koření typu anís nebo něco podobného, co se dává do perníčků a do sladkostí. Jako v celku příjemná vůně, určitě tomu dám šanci. Není to vůbec špatný. Od stejné značky L'Explicit mělo by to vonět jako banán s arašidovým máslem. Tady se mi strašně líbil ten flakonek, takže z velké části jsem to kupovala hlavně kvůli němu. Not bad, nepřijde mi, že by to vonělo jako čerstvý banán. Spíš takovej lehce uzený nebo smažený banán. Po chvilce to začíná vonět hodně jako uzený banán. Arašidový máslo, chleba tam teda vůbec necítím. A je to docela dost chemický. Bych takhle teda nechtěla vonět. Tomu nevím, kolik lidí celkově bych chtěla vonět uzený banán. Rovnou to asi budu řadit podle toho, jestli mi to voní nebo ne. Takže tohle je, tady budu dávat hit a tady je teda miss.